73letý Miloš Zeman, který má ve světě pověst proruského politika, chce pokračovat ve vládnutí na Pražském hradě. Před desítkami novinářů podrobně vysvětloval své rozhodnutí, včetně toho, zda náročný úřad zvládne po zdravotní stránce. Absolvoval jsem magnetickou rezonanci, počítačovou tomografii, mám dvě nemoci. Polifunkční neuropatie, která spočívá v tom, že od kotníku dolů máte odumřelé nervy. Pokud jde o hodnoty cukrovky, tak krátkodobá glykémie 6,9, teplota, tlak, rosný bod, okluzní fronta. No, tak teplotu jsem si sám už 15 let neměřil, takže předpokládám, že je stále stejná a normální. Zatímco premiér Bohuslav Sobotka kandidaturu Zemana vítá jako významné obohacení politiky, zástupci TOP 09 a ODS doufají ve změnu na hradě. Občanským demokratům třeba vadí Zemanovo směřování Česka k eurozóně. On nikdy neopustil myšlenku zavést Českou republiku do eurozóny a přijmout euro. Zeman se za 4 roky na hradě profiloval jako politik, který se netají sympatiemi k Rusku a k Číně. Odmítl v Praze přijmout Dalajlámu. V momentě, kdy se mohl k čemukoliv vyjadřovat, vystupovat, tak tam neodolal a nevystupoval státnicky. Nevystupoval s nadhledem, důstojně, velkoryse. Čili největším problémem Miloše Zemana je Miloš Zeman a jeho prostořekost. Zemanovi činy hodnotí pozitivně především starší obyvatelé vesnic a malých měst. Naopak lidé z větších měst a mladší ročníky se od prezidenta distancují nebo mají neutrální názor. Mezi zatím nejvážnější kandidáty pro přímou volbu prezidenta v Česku se vedle Zemana řadí miliardář Michal Horáček, častokrát připodobňovaný k Andreji Kiskovi. Můj zásadní cíl je zkrátka předat našim dětem naši zemi v lepším stavu než je dnes. K tomu myslím, že nám něco zásadně chybí a to je sebedůvěra. Volby nového prezidenta se budou konat v Česku nejpozději 19. a 20. ledna příštího roku. Z Prahy David Vozdecký, TA3.